Zdravíme, unikátní sněžné vločky. A vítejte na mém kanále, kde se nepřirozeně na a něčím, na čem by ostatní lidé jenom mávli rukou. Tak dneska bych s vámi rád mluvil o té poctivé práci rukama. Prostě taková ta věc, kterou já neznám ani odvidění z dálky. Já se samozřejmě živím tímhle internetovým YouTubem, takže to znamená, že já nevím, co je to tvrdá práce. A jako tohle to není ironický nebo sarkastický, já jako vážně, já se nepředřu. Já fakt jako... Tohle není tvrdá práce ani náhodou. Ale někteří z vás si říkají, no dobře, teďka nevíš, co to je tvrdá práce, ale možná v minulosti si dělal nějakou tvrdou práci. Já jsem původně povoláním programátor. Já nevím, co to je tvrdá práce. Já vím, co je to intelektuálně náročná práce, možná i trochu můžu vědět, co to je mentálně náročná práce, ale taková ta tvrdá práce rukama, ona se mě docela vyhejbala. No ok, dobře, měl jsem na základce a na střední, jsem měl dílny, že střední byla elektrotechnická, takže jsem dělal u soustruhu. Hlavně si pamatuju magnetická ruka, ta klička nesmí zůstat v soustruhu. To je vyloženě jediná věc, kterou si s dvou let dílen pamatuju. Klička nesmí zůstat v soustruhu. Prostě řeknu vám, podle mě rozhodně nebude modelovaná nějaká socha hrdiného sovětského dělníka. Ale pocházím aspoň z rodiny tvrdých pracantů, protože moji dědové pracovali v provozu a můj táta ten taky maká rukama. No pravda má pod sebou další lidi v Sokolovský uhelně, ale maká taky rukama stále. Takže ačkoliv já sám jsem nikdy nemusel být tvrdým pracantem, tak si myslím, že mám aspoň nějaký teoretický ocenění pro takovouhle věc. Ale proč o tomhle to mluvím? Kvůli covidu samozřejmě, protože opět se na internetu setkávám s tím samým, že lidi by měli jít házet lopatou, kopat krumpáčem, makat ve firmách, anebo státu pásu. No jaký lidi? No samozřejmě umělci a zdravotníci, protože ty poslední dobou nějak moc držkujou. Většina lidí, který já znám v těchto těch uměleckých profesích a ty uvozovky nedělám kvůli tomu, že bych se snažil znevažovat umělecké profese, spíš kvůli tomu, že si mnohdy neuvědomujeme, jak široká ta definice může být. Jako umělecká profese může být tanečnice nebo umělecký kovář. A tanečnice může znamenat holka, co dělá balet, nebo holka, co dělá striptease, a umělecký kovář může kovat ocelovou růži, anebo plot. Prostě umělecká profese je sakra široká. Když jsem byl teďka v pance, jak jsem se podle kategorii dozvěděl, že jsem umělec, a ne kreten, co řve na kameru. Každopádně lidé na netu, pravděpodobně po povzbuzujících slovech pana prezidenta Zemana, a teďka nemyslím ty povzbuzující slova zpátku, který byly docela dobrý, ale ty z předešlého týdne, tak začali kritizovat dost umělce, že by taky měli prostě, já nevím, pracovat rukama nebo něco takového. Což jako mnoho umělců technicky za to pracuje rukama, ale víme, co ty lidi myslejí. Prostě aby šli stát u pásu v nějaké fabrice. No a zároveň v dnešní době covidové si zdravotníci stěžují na to, že mnoho lidí nedodržuje různé zásady, což znamená, že oni mají podstatě více práce, což zároveň znamená, že jsou mnohem víc vystaveni lidem, kteří můžou být infekční, což znamená, že o to víc riskují své životy. A na to někteří lidé na internetu reagují, No tak do prdele, věděli jste, do čeho jdete. Když jste museli předpokládat, že deset let po vašem studiu přijde pandemie a lidi budou čuráci a nebudou dodržovat žádný pravidla. Jak tohle zdravotníci nemohli vědět, já se vsadím, že je to určitě v nějaký zdravotnický přísaze. Každopádně zdravotníci na sociálních sítích by si neměli stěžovat na takové věci a když se jim to do prdele nelíbí, tak mají jít dělat k nějakému továrnímu pásu nebo samozřejmě kopa do příkopu, nebo cokoliv jiného, co si dokážete představit, co je pravá, poctivá, nefalšovaná práce. Ty vole, Marx by uronil slzičku, kdyby viděl, jak si najednou lidi váží práce. Mě na tom, tahle kategorie lidí by měla jít dělat pravou, tvrdou, poctivou práci. Vždycky přišla jedna věc strašně zajímavá. A to, že lidi vyloženě nechápou tu ekonomiku práce. Jakože práce je omezený množství. Jenom určitý množství lidí může dělat u toho pásu. Jenom určitý množství lidí může kopat ty příkopy. A hlavně cena práce je určovaná nabídkou a poptávkou. Protože pokud děláte u pásu a zároveň prohlašujete, že ostatní lidé mají dělat k pásu, tak jednak říkáte, že vaše práce je sice fyzicky namáhavá a náročná, ale technicky za to jí může dělat každý. To znamená, že člověk nemusí být nějak extrémně na to vzdělaný a skutečně každý ten umělec může jí dělat pásu. A pokud tedy poptávka po té vaší práci u pásu bude větší než nabídka té práce u pásu, tak to znamená, že je tam větší konkurence. To znamená, že vás spíš můžou vyhodit a přijmout někoho jiného, který třeba bude méně držkovat. A nebo přijmout toho někoho jiného, za ještě menší drobný, než to děláte vy. A nebo prostě přijmou toho jinýho za obecně horších podmínek, což udělá vaší práci ještě víc na píču a zároveň vám to tu práci vezme. Vy vyloženě nechcete, aby umělci neměli práci, aby začaly být konkurence pro vás. Ekonomicky vůbec nedává smysl, aby někdo chtěl, aby byla větší konkurence v jeho oboru. To nebenefituje vám, jako zaměstnancům, to benefituje nejvíce zaměstnavateli. Víte, jak příšerný by byl svět s novou nezaměstnaností pro nás, kapitalisty? To by znamenalo, že kdybych já vytvořil novou firmu, kde zaměstnance, tak bych musel stávajícím zaměstnancům někoho jiného nabídnout lepší podmínky, lepší plat nebo cokoliv lepšího aby byli ochotní jít pracovat pro mě, co nejlepší, což by znamenalo, že ostatní zaměstnavatele by se snažili nabídnout co nejlepší podmínky pro ty zaměstnance, aby právě neodešly ke mně, takže já bych musel nabízet ještě lepší podmínky. To by byla katastrofa. Ale s vysokou nezaměstnaností já bych mohl dělat s pracantama prakticky cokoliv, Protože potřebují práci a ví, že jsou perfektně nahraditelný. S opravdu vysokou nezaměstnaností bych lidi donutil pracovat jenom za jídlo. Kdyby tady nebyl ten zasraný stát, který má sociální dávky, což znamená, že musím nabídnout aspoň nějaký základní plat. Kurva, bez toho sociálního státu by se dali ty lidi tak využívat, v píči, že to nejde. Tahle kniha se ke mně fakt nikdy neměla dostat, protože já jediný, co vidím, je, jak ovládat společnost pomocí peněz. Práce, kterou všichni odvádíme, má nějakou důležitost. A někdy ta důležitost je i v tom, že nevytváří konkurenci práci, kterou odvádíte vy. Protože vaše pracovní podmínky se jenom zhorší, když zaměstnavatel může říct na vaše stížnosti, tak já vyberu někoho jiného, kdo si takhle stěžovat nebude, protože je momentálně 15% nezaměstnanost. To číslo jsem plácnul. Já samozřejmě chápu, že umělcům nám nebude asi jako první chlíto. Zvlášť když ta společnost hlavně stojí samozřejmě na těch lidech, Obchodek, v továrnách, prostě těch lidí, co uklízejí ulice a tak. Ano, těch lidí, kteří kopou příkopy. Lidi, kteří pracují rukama, vytvořili všechno, co tady vidíte, ale nadizajnovali to umělci a inženýři. A důležitost zdravotníků snad ani nemusím zdůrazňovat. A pokud vidíte nějaký zdravotníky stěžovat si na sociálních médiích, tak šoupejte nohama. Proto, aby tato společnost fungovala, potřebujeme lidi přesně tam, kde jsou. A tak úplně není dobrý říkat lidem, ať jdou k pásu. Covid a tyhle ty stračky kolem zasáhly nás všechny. Pravděpodobně vás podstatně víc než mě. A já nemám ani představu, jak složitý tyhle ty věci pro vás musí být. To ale neznamená, že pro někoho jinýho taky nejsou složitý. A taky to neznamená, že chcete, aby ten někdo jiný konkuroval vaší práci. Takže díky za vaši pozornost, samozřejmě do komentářů mi můžete napsat vaše názory. Dlouho jsem nepoděkoval všem, kteří tady platí moje 15 korunové členství, takže Díky vám. A samozřejmě jinak mě můžete sledovat na Facebooku a na Instagramu. Zatím se mějte a čau. Dneska mám Spartan Race tričko. Měl bych si taky pořídit Predator Race tričko. No ale hezčí trička můžete najít samozřejmě na Rivlíku nebo Kamlery v popisku videa.